Znal jsem krásnou vojandu, pozval jsem ji na chajdu. Neb to byla dívka vnádná, hned mi ukázala ňadra. Když jsem přišel k pupíku, špitla i ty lumpíku. Když blížil jsem se k opevnění, zašeptala, žádné není. Pak vzpomněla si na pakt NATO, zavelela mi, jdi na to. Tak si myslím, že teď každý z nás byl už aspoň jednou kreténem. Nejsme totiž lidé svatí a občas něco přeženem. Když tu skončí v nemocnici či hubou v zemi ryjem, buďme lidí vděční za to, vždyť stále ještě žijem. A tak napsat báseň pro kreténa nebylo zas tak zložitý. Neb jak vidno tím kreténem může být on, já i ty.